Věděli jste, že své zaměstnanecké benefity můžete proměnit na kredity na nákup na Slevomatu? Prodloužíte jim tak platnost o 6 měsíců a navíc snadno nakoupíte dárky pro své blízké. Na webu slevomat.cz/kafeteria si vyberete svoji benefitní bránu. Vyplníte požadované údaje a kategorii, ve které budete kredity uplatňovat. Vše potvrdíte tlačítkem Připsat kredity. A když pozvete své kolegy, aby si ze svých benefitů také nahráli kredity, dostanete za to 100 jako odměnu. A oni také. Tak neváhejte, vyměňte si benefity za kredity a vybírejte z našich zážitků. Slevomat. Cesta k zážitkům.